A proč ne, Petr Kolář? Novinka z desky, stejnojmenný, ať už se toho nesamotávám. Petře, já tady jako mám, protože nevím, jestli jsi někdy viděl, nedej bože, náš pořad Flashback. Je to postavený na tom, že mám připravený, vyslíděný fotky na tebe, co jsem kde tak pozbíral, hlavně teda z Facebooku. Vždycky všichni jako poukřejou, že říkou, jasně, tak z Facebooku to mám pod kontrolou. Pak se ukáže, že vůbec nemají. A koukají, jasně, co jsem kde, všechno, co jsem kde přesně poposcháněl. Já tě pak vždycky poprosím nějaký komentář třeba, jestli vystane nějaká jako vzpomínka nebo něco. Ještě než tam naběhne ta první, tu si většinou připravím svědomitě, pak už na to kašlu, tak jsem se chtěl zeptat, jestli jsi se někdy cítil jako superhrdina. Jako superhrdina? No, jasně. Ježišmarja. Je to nějaký, jakkoliv, nevím, ne? Jako já nevím, prostě, že jsi třeba zachránil, nepřijel si třeba kotě na silnici, jak jsi to jako, nebo jsi to zachránil. Já když vidím kotě, tak brzdím, jako nebyl mě. Takže záchranář superhrdina. Normálně záchranář superhrdina. No. Protože tady ta první jako fotka, to jsem prostě, to na mě vyskočilo na tom Facebooku. Je to zjevně nějaký dárek asi od nějakého fanouška. Hele, ale to jsem neviděl ani já. To tam fakt bylo. To tam fakt je a dokonce to tam je jako nějak komentovaný, takže vlastně ses teďka napráskal, takže se o ten Facebook stará někdo jiný. Nebo tam přispíváš? Vůbec ne. Já se o něj starám, ale to tam možná přelítlo od někud. A nebo to hodně starý taky už. To už nevím, to poznamenání jako nemám, ale... Ty ale dobrý. Ale, no a dávají ti takhle jako často třeba tvý fanoušci jako dárky? Ale jo, občas něco dostanu, a tak oni vědí, že na kytky moc nejsem, tak dostávám většinou nějaký chlast. A nebo něco kýdlo taky, to je dobrý, no. To taky jo, dobrý. No, jasně. Jo. Já mám rád smundu, víš, tak jako občas přistávám. No, občas jsou kapely, které dostávají třeba dortíky, no, tak prostě... Na dortíky moc nejsem, takže chlasta nebo smunda. A nebo dortík právě jako zakrojení, jako ne, myslím, jako třeba pěkně masnější. Jo, jako masový, třeba, no. Na maso jsem. Ano, masový dortík. Zalitej vaspiku, krásně, nádherně. Tady jako lehce chronologicky, moc jsem toho nepozbíral, tak samozřejmě obligátní jenom otázka, jak se Petr Kolář vůbec jako dostal k hudbě, kdy to třeba bylo, jako kdy to poprvé přišlo. Tohle si pamatuju dobře, tohle to je rok 90. Uh-huh. No. 90, 91, no, to jsem hrál s Krkem, že jo, s Honzou Běhonkem, jsme měli kapelu White Light. Uh-huh. A teď vidím tu fotku, jsem dlouho nevěděl. To byl mladý, krásný, to je perspektivní. To furt vypadá skoro stejně. Dělali jsme vlastní muziku a vlastně už tenkrát jsem měl za sebou 10 let jako takový regionální kariéry, kde jsem hrál s budějickýma Big Beatama, nejslavnější kapela byla Boule, což jsme objížděli ty vesnice a hráli jsme po tancovačkách od roku 83. Takže. No ale teda úplně ten prvopočátek, kdy, já nevím, jestli to třeba byla kytara nebo prostě mikrofon, si začal zpívat, to bylo fakt třeba už jako někde od píky nebo s tomu přišel slepej Ghostlim? Bylo to asi ve 13 letech, kdy jsem vlastně, já jsem měl souseda, spolužáka, který měl bráchu a jeho brácha prostě měl takový spisy, vlastně noty na Beatles, písničky, někde to sehnal od někud. Tak budějce, že jo, my jsme byli kousek od Rakouska, tak prostě ty lidi, co zdrhali v 68., tak ty kontakty tam byly. Takže jsme nějaký věci měli, tak ten měl ty spisy, takže jsme si hráli na Beatles, takže ten Jirka Fotr, který si pamatuju, tak ten byl John Lennon, já jsem byl Paul McCartney, jak jsme hráli. Fakt? Já teda nevím, jak vypadal teda ten jasně, soused, ale jako, když se pám na tebe, tak jako, tebe bych jako hnal do toho Lennona. Ne, jako prostě, ne, jako my jsme fakt vypadali jak tenkrát. Nicméně ta muzika nás bavila prostě a hráli jsme to na kytaru, on mě naučil první akordy. A vlastně jsme spolu začali takhle dělat muziku a dělali jsme první kapelu, kde jsme hráli v panáku v sušárně. A já jsem potom hrál na bicí a hrál jsem na krabice, který jsem si vozil z pramenu a vždycky jsem je na zkoušce roztřískal. Takže jako ty jsi vlastně chvíli byl i jako rytmická jako já sekce. Já mám školu na buben, no. Já vlastně, až takhle? No. Takže já jsem, mě strašně bavili bicí, no strašně. Tu kytaru jsem, na kytaru jsem se naučil, protože jsem chtěl hrát dopředu, chtěl jsi prostě dopředu. A hlavně, když byly nějaký mejdany u táboráku, jak to na ty holky fungovalo. No to je s bubnama, to je takový, no, to jsi tam pak okopával, že jo. Vem si k táboráku krabice a hraj tam. No jasně, no to je prostě. Není to moc harmonický nástroj. A? No, tak tady mě imponuje, já mám rád tu kapelu, co máš na triku, tak to jsem si říkal, to si tam prostě musím takhle jako šoupnout tu fotku. Jasně, no tak to už jsme zase v jiné vesnici. To jo, to je co za studio? To je 25 let zase po té fotce. A tohle to je studio v Žirovnici, že jo, u Miloše, Dodo Doležela. My jsme vlastně nahrávali
tady to poslední desku. Jo, to musel, tak on tady dneska měl být, nakonec nějak neklaplo. Tak nahrává, nás... nahrává. No, prostě nás to nechá, ať si nahrává, to může říct, co chce, že jo. Furt nahrává, ale musím říct, že jako producent, prostě my jsme tu desku tam vytvářeli, že jo. Mm-hmm. Většinou tam jezdí kapely do jeho studia nahrávat. Že mají připravený ten materiál, a já jsem ten materiál připravený neměl. Já jsem ho s ním chtěl vytvářet, protože jo. Jsem chtěl prostě... aby do toho šel se mnou, protože máme podobný vkus jako hudební. Což je docela super, protože jakoby vlastně si moc jako nevybavuju, že by tady v Čechách ten model jako fungoval. Ono to je samozřejmě spojený asi taky s nákladama, že to je pak nákladný, protože to pak se ten proces mnohonásobně, že ho prodloužíš, jako, jo, že si opravdu vlastně ty kapely nemůžou dovolit teprve ten materiál jako vytvářet. Určitě. Že jako během to natáčení, tak to je docela jako zajímavý a fajn, že se to tady ještě jako děje. Jde to, no. Jak jsi říkal, stojí to nějaký peníze, ale i čas, ale prostě mě to baví tato práce. Hmm. Tak. Fotka, hele, další. No, já tam mám pocit, že tam bylo, jako, jsem měl připsáno něco, jakože fanoušek na pódiu, takže prostě tam evidentně někdo vběhnul a nechal si ho. Nechal jsem ho. A ty jsi jako od začátku, to bylo spíš jako rock and roll, big beat, pak si ještě vůbec jako solidně přitvrdil, tomu tam asi se o to ještě jako otřel. Od začátku jsme dělali Big Bosh, no. Od těch 80. let s těma kapelama, co jsem hrál, tak jsme hráli Big Beat a většinou vlastní, no. Samozřejmě, když se jezdil po těch tancovačkách, tak si musel dát nějakou sérii prostě taky těch známých hitů. Nicméně z 80% jsme dělali vlastní věci, no. No, ale pak si jako v nějaký moment vlastně jako od toho trošku jako utek. Tak já nevím, jestli prostě to můžeme říkat jako populární hudba nebo pop music, nebo... Já jsem vlastně v těch na začátku 90. let přišel do Prahy, že jo. Protože jak jsme říkali, pocházím z Budějovic. Ale hlavně jako přijít z Budějovic do Prahy v tenkrát 80. letech nebylo jednoduchý, jako jo. Protože... No, ono to možná není dneska, jako, ale zase je to lepší než z Brna, asi možná bá, nevím. No, ale jen tak jako vyrazit a říct, ale tyjo, já bych chtěl jako zpívat s nějakou kapelou, no, tak to úplně nejde, že jo. Ale mně se to víceméně podařilo, protože já jsem v 94. myslím, jako se dostal do muzikálu Drákula, což mi umožnilo vlastně pracovat a zpívat. A pak jsem se nějak dozvěděl o konkurzu do kapely Precedence, když Bára Basiková v 95. 6. nějak skončila s Precedencem. Tak jsem šel na ten konkurs a já jsem ten konkurs vyhrál, což paradoxně prostě velká změna toho lídra, že jo, kdy Martin Němec, kapelník, prostě léta pracoval se zpěvačkou a... Je to docela... Teď tam přišel takový malý... Nejenom jiný hlas, ale ženský na chlapa. No, ale pro mě super zkušenost, takže tímhle způsobem jsem se jako zadráp a vlastně jsem začal tady fungovat. Hele, že oni do toho jako šli, jako až do tak, jako že nehledali další, samozřejmě logicky ženskou, že prostě no, to jsem se taky ptal, ale chtěl změnu. Až jako, jo. Chtěl takhle radikální změnu. A jak to dlouho vydrželo? Já jsem byl u Precedence 8 let skoro, člověče, no. Jsme udělali 3 desky, jako bylo to příjemný a vlastně od Precedence jsem potom utek Karakainu, no, v roce 2001. Jo, to tam taky ještě nenajdem. Tohle nějaké, to je na tom spoustu věcí, ještě o to. Tady to je akustický koncert, který vlastně jsme začali dělat už od roku 2007. Ono je strašně fajn, když vlastně složíš big beaty a pak to jako předěláš do té akustické podoby, není to můj nápad, dělá se to od 70. let, kapely ve světě to dělají. A je to fajn, protože to musíš fakt jako zahrát dobře, jsou tam slyšet všechny chyby. Stopro. A navíc tady nepřijde žádný hluk. No. Docela hezký místa, že tady teda takhle, jak je to švinknutý, tak to není úplně běžný koupet. Tohle to je někde kostel na severu, teď nevím přesně, jak se jmenuje, ale je to tam jako známá taková štace, kde se hraje. A je to tam výborný. Aha. Mimochodem doporučuji, kdyby si někdo jako to pak třeba, já nevím, jak zaznamenával, nebo to ono pak si můžete ještě někde na YouTube. Tam je totiž obrovský for, když se jako podíváte hodně zblízka, tak je tam hodně špatně vyretušovaná lahev. Nějaký mat, nějaký sodovky, jako nějaký vody. Že jo? Vidíš to tam? To mě jako, pobavilo, že si dal někdo jako jakou práci, jako první kručky. Jo, protože to bylo jako první já malý grafik. Prostě, a přesně asi tomu to překáželo, že chtělo vidět, aby bylo vidět tvý nohy. Jasně. Tak to jasně, tam jasně. Takhle jako, to si fakt jako dejte. To, udělal to dobře. Udělal to dobře. Jo, a tady už jsme jako trošku mimo na kanonu, že jo? A je. Tady už právě přituhuje. Tady přituhuje, to vypadá, že jdu na hrad, tyjo. No. Teď jde o to, jaký to bylo době a za kým. Ne, myslím, že to bylo v ocení pro nějaký časopis, který jako standardně takhle ulízlej.
A já nevím, jestli můžu říct název toho časopisu. Vlastně nemusíš, tak nějaký společenský. Byl to takový nějaký společenský časopis. No. Ale tak... jako docela zajímavý rozhovor. No. Docela se mi to líbilo, nicméně prostě mě tam takhle vystylovali. A... Já takhle chodím tak jako dvakrát do roka, tak jako vidíš, no ty jo. No jasně, normálně fešný chlap, no tak samozřejmě. Franta Rinkoček ze sněmovny, no. Za mladé. Za mladé a oholenej. Tady je bourák. Tohle je vlastně jedna z posledních věcí, které jsme jako udělali, ale my jsme předtím... Ale už v minulosti. Vlastně, my jsme v minulosti spolupracovali v rámci jenom vlastně nějakých živých koncertů. Mm-hmm. Nebo Karel mě třeba pozval na svý turné, já jsem tam zpíval s ním třeba 3 věci. Tak to bylo takhle, ale neměli jsme původní písničku společnou. Jo. Která se vlastně narodila, je tadyhle na tomhle CDčku. Aha. Tak je to tam jako bonus, písnička se jmenuje, to je jenom Láska a staví čas. A vlastně jsme udělali k tomuhle takovýhle klip, kde jsme si vymysleli tenhle ten for, že Karel se mnou bude jezdit prostě kolem Prahy, prostě na motorce v sidecáře. No Karel rád, se zjevně nebojí, to je prostě ne, já jsem rád, že na to kejf, a hlavně tam byla dobrá atmosféra, aha, byla sranda jako, že. Tak ono to je vždycky jako kolem těch lidí, že jo, to je vždycky... Jo, jasně, ale tak já vím, že já znám Karla poměrně dlouho a vím, že prostě je srandista, je pro každou srandu. Ale víceméně, co se asi vidíš ty klipy, tak to je všechno jako v takových limuzínách, že jo, obklopený přepichem a takový. A tady jsme jak normálně v holí rokety. No, máme první rundu fotek za sebou úspěšně, děkuji. Dáme si... Jenom první runda, bude druhá. No, budou dokonce ještě, a to já ti nepovím, no, dobře, bude dobře, jich víc, bude dobře, jich víc, dobře, dobře. To zase, aby si nemyslel, že už toto. Dáme si první klip od, no on vlastně ani tak nebyl na přání, měl to být jako klip druhého hosta, tedy pecka od Doda, Hrdej český lev. Není tady, tak aspoň se nevím. Ale je to dobrá pecka. No, můžeme se podívat, jak vypadá, tak. A tak.